Hezký den, vítejte u dalšího podcastu z naší dílny. Tentokrát nepůjde o formát off record. Je to formát dnes speciálně pro všechny PR-isty, speciálně pro ty, kteří uvažují o změně a třeba o tom, že by to s námi jim tady mohlo klapat. A proto tady vítám kolegy Honzu Řezáče a Michala Marka, protože jsou zrovna oni, kteří k sobě hledají posily. Tak ahoj, kluci. Ahoj, Míšo. Ahoj. Tak Honzo, já začnu hned u tebe a tak trošku zostra. Jaký myslíš, že jsi šéf? Přísnej asi. Prej nemám být moc kritický. Hele, snažím se být lidský, snažím se prožívat ty věci jako naplno, v rámci spíš toho jako profesního pohledu na věc. A chci jako i hned ty lidi vtáhnout do děje, aby to bylo co nejrychleji zábavný, pokud možno. Tak snad jsem odpověděl na otázku. A ty jsi vlastně celou agenturu spolu zakládal s Františkem. Dneska už je to kolik? 9 let dozadu? Necelých 9. Takže už jako docela, by se dalo říct, jedna dekáda. A jak moc se to všechno vlastně změnilo? Nebo respektive ten obsah té spolupráce a toho servisu, co dneska dáváte klientům? Protože i celý ten obor se za těch 9 let jako extrémně posunul. To jsem chtěl zmínit, no. Že samozřejmě my jdeme s nějakýma trendama toho oboru. Samozřejmě se neustále učíme. Učíme se prostě každý den v rámci aktuálního dění a máme ještě před sebou spoustu jako věcí k naučení. A určitě i ten náš pohled na obecně na tu komunikaci těch klientů prostě vnímáme z daleko širšího spektra, z daleko větší vejšky. Předtím jsme začínali na tom, kdy vytvoříme nějaký téma, vymodlíme si ho někde jako v novinách a tak dále. A dneska už je to prostě o tom, kdy s těma klientama vymýšlíme prostě projekt, který zarezonuje a je úplně jedno, jako kudy se to pak vyšle ven. Může to být prostě jeden tweet a je to plná společnost. Takže hádám, že už vám možná ani nesedí to klasické označení PR agentura, že to možná už nevystihuje úplně ten záběr. Tak jsou to prostě furt vztahy jako s veřejností, no, a ta veřejnost může být jakákoliv. Takže možná o to víc je možná přiléhavější ta disciplína PR a že už to není jenom media relations, ale je to opravdu public relations. Mm-hmm, super. A Honzo, ty máš konkrétně pod sebou docela rozmanitou směsici klientů. Je tam T-Mobile, jsou tam IT firmy, je tam automotive a ještě řada dalších segmentů. Vidíš tam nějakou spojitou, takovou tu červenou nit mezi nima? Spojitost, červená nit v tomhle. A přemýšlím, jako z jakého úhlu pohledu tu červenou nic sledovat. Co se týče těch nástrojů komunikace, vždycky je to samozřejmě o těch možnostech, který ten klient jako nabízí. V rámci automotive, tak děláme, máme tam dvě značky z jako úplně opačných extrémních jako pozic. Mm-hmm. Jedna je jako extrémně korporátní, ještě jako z Rakouska, takže prostě ta jako echt sedící na strukturách a na nějakých jako guidelines. A na druhé straně je prostě agilní startup v podání prostě Jakuba Šulty, který je prostě v dobrém slova smyslu střelec a je možnost tam jakkoliv freestylovat. Takže tanice hledá jako možná v nás, jakým způsobem prostě tu práci děláme. Nevím, jestli bych jasně, určitě si přenášíme nějaké zkušenosti z jedné značky jako do druhé, ale je to fakt individuální a asi neumím ti odpovědět teď konkrétně na tu otázku. Je to spíš možná na hlubší diskuzi v tomhle. Už zazněl ten T-Mobile. T-Mobile je vlastně výsledkem tendru, o kterém se mluvilo jako tender desetiletí. Pro nás dopadl vítězně. Nutno podotknout, že to nebyl zdaleka jediný vítězný tender. Co potom slýcháváte jako tu zpětnou vazbu, díky čemu vlastně to dopadne vítězně? Asi je to taky různý, ale myslím si, že to hodně rozbíjíme na, a teď rozbíjíme ve smyslu, že zaujmeme a nakonec to třeba urveme na té jako otevřenosti a na tom našem pohledu, jak tu věc skutečně jako vnímáme. A jsme schopni jít i vůči nebo proti nějakým populárním jako závěrům, který by ten klient třeba očekával. U toho T-Mobile ten mindset těch obou stran byl jako hodně podobný, takže tam jsme si jako víc než notovali,
Ale například, když jsme tendrovali tady dokonce s Michalem společnost Lime, zelený koloběžky ve městech, tak tam vlastně jsme si dali jako podmínku vstupu do spolupráce, že absolutně nepojedeme produktovou komunikaci a pojedeme prostě edukativní kampaně, spojíme se s nejrůznějšíma institucema v čele prostě s policií ČR a s BESIPem a pojedeme jenom prostě edukativní kampaně, kde vysvětlujeme veškeré náležitosti kolem správného používání toho produktu ve městě. Já jsem to dneska uváděla se slovy, že to vlastně natáčíme kvůli tomu, že v rozšířeném tým hledáme posilit a je to určeno přesně všem PRistům, kteří by tady u nás mohli být spokojení. A většinou do těch inzerátů se píše právě, kdo se do té firmy hodí, který jako vlastnosti, jaký typ člověka. Tak já se tam obráceně, kdo myslí, že se sem nehodí? Myslím si, že se sem nehodí lidi, kteří si všimli tohle oboru, nějakým způsobem ho možná jako vnímají, ale pořád zatím vidějí především jako nějaký zdroj obživy, jako práce, jako každý jiný. A pro tenhle obor musíš mít jako neuvěřitelnou vášeň, s tím spojený jako cit a řekněme nějaký jako nadšení a vůli se neustále posouvat. Protože, jak jsem říkal na začátku, jako mění se to pomalu den co den. A i my se musíme v tomhle posouvat a ještě, jak jsem zmiňoval, jsme jako hodně přísní na to, aby jsme se posouvali jako celý tým jako dopředu. Takže nezapadne sem člověk, který nekouká úplně moc ven z nějaký jako bubliny nebo z krabice. A nevím, no, jsme prostě parta kámošů a buď to někomu sedne nebo ne, jako náš nějaký specifický prostě humor, organismus a tak dále. Michale, ty máš pod sebou portfolio složený hlavně ze startupů, e-commerce hráčů, je tam vlastně i Uber. Co tě na těch klientech baví? Asi ta rozmanitost. Svým způsobem jsou si ty klienti v něčem jako příbuzný. Vždycky je tam nějaká jako technologie, vždycky je tam nějaký zásadní současný trend, ať už je to prostě e-commerce, která teď i v důsledku covidu a změn nákupního chování prostě hýbe světem, tak je to nějaká digitalizace retailů v podobě Doda, který zajišťuje obchodníkům kompletně ten prostě přechod na internet, včetně logistiky až k tomu koncovému zákazníkovi. Tak i u Uberu je možná ta změna úplně jako nejzásadnější, kdy opravdu jako změnil svět taxi služeb a osobní přepravy po městě. Takže to je ta pojící linka. Ale zároveň je tam ta rozmanitost, kdy Uber je prostě, ačkoliv je to pořád svým způsobem startup, tak je to taky jako nadnárodní korporace, velmi přísně svázána prostě korporátními pravidly. Když jsme začínali s Dodem spolupracovat, byl to prostě malinký punkový startup, který za tu dobu, co já na něm dělám, jako ohromně vyrost a přerodil se taky ve velmi jako strukturovanou dospělou společnost. A u MOLu tam je zajímavá jako ta transformace, kdy z obyčejného e-shopu se stal marketplace, někdo, kdo udává jako trendy nejen v České republice, ale v celém regionu střední a východní Evropy. A každá ta firma je jiná, každá je svým způsobem ohromně zajímavá. A ty máš vlastně strašně zajímavý CVčko v tom, že si tak trochu jako přešel na druhou stranu barikády a původně si několik let pracoval jako novinář. A i vlastně dneska seš jako v denním kontaktu s novinářem logicky. A mě by zajímalo, co vlastně o nás novináři říkají, jaký máme jako agentura u nich vnímání. Myslím si, že takový, že jsme pro ty novináře spolehlivý parťák. Myslím si, že je to daný třeba i tím, že vždycky s klientem spolupracujeme dlouhou dobu. Opravdu jsme v něm jako ponořený, vymýšlíme s ním témata dlouhodobě a ty témata známe. Čili to není o tom, že narychlo vymyslíme prostě jednu nějakou komunikační kampaň, která je za měsíc jako hotová a ten novinář už o nás neslyší, ale je to o nějaký kontinuální
práci nějakým kontinuálním servisu, kdy ten novinář ví, že prostě několik let v kuse, kdykoliv, kdy bude potřeba nějakou informaci tady z toho, tady z té oblasti nebo tady o té firmě, tak za námi může jít a opravdu nás vnímá jako tu spolehlivou spojku. Tak možná to klidně pojďme zkonkretizovat. Já myslím, že pro ty adepty nebo budoucí kandidáty by možná bylo zajímavé vědět, se kterýma konkrétníma novinářema nebo respektive se kterými médii vlastně jsi v tom denním kontaktu, kam svoje klienty víceméně dostáváš na denní bázi. No, tím, že pracujeme primárně pro klienty z toho technologického startupového prostředí, pohybujeme se v tom biznise, tak jsou to obvykle jednak biznisové redakce těch velkých mediálních domů, ať už jsou to prostě Seznam zprávy, nebo Hospodářské noviny, nebo i Mladá fronta dnes má svoji biznisovou sekci, že jo? Tak potom ty opravdu čistě biznisovou technologického startupový média, jako je CheckRanch nebo Forbes, případně třeba E15. Takže primárně jsou to tyhle, ale tím, že ty naši klienti jsou vždycky lídrem nějakého odborného odvětví, jako třeba logistika nebo osobní přeprava, nebo je to retail, prodej, tak tam jsou pak samozřejmě specializované tituly, které třeba nemají takový enormní dosah, ale pro toho klienta mají obrovskou přidanou hodnotu, protože mluví k těm konkrétním čtenářům, kterých se to týká. Jasně. A Michal, tak sobě hledáš na rozdíl od toho Honzy juniorskou pozici, na který si vlastně sám před několika lety začínal a za ty 3 roky, jestli jsou to správné číslo, tak se vypracoval vlastně na seniorního manažera. Tak mě by zajímalo, jako díky čemu jsi to seběhl tak rychle? Tak myslím si, že je to daný vlastně tím, jak tady ta agentura funguje. že máme vztahy postavené hodně na důvěře a když se člověk jako snaží a je k tomu, tak má obrovský prostor jako pro nějakou seberealizaci, pro růst a dostane tu příležitost. Prostě kluci od začátku se nebáli mě jako pustit ke všemu, brát za klientama a postupně mi jako dávat víc a víc odpovědnosti. A jelikož se mi asi zatím podařilo vyloženě nesklamat, tak to teď postupně třeba na zakázkách, na kterých jsme spolupracovali, tak postupně se ten poměr sil jako převažoval, až třeba jsem to dostal na starost kompletně. A aktuálně jsem v situaci, kdy už bych zase potřeboval někoho, kdo mi s tím pomůže a koho třeba budu moc už i já něco naučit a něco mu předat. Já tohle doplním. Vlastně z Michala se stala de facto samostatná jednotka, kdy respektive my agenturu máme rozloženou většinou na nějaké jako mikrotýmy, kdy já s Františkem, druhým jednatelem a spolumajitelem agentury, máme nějaké svoje portfolio klientů a Michal zprvu, asi úplně zprvu byl úplně pode mnou. Potom jsme se nějak dělili s Františkem o klientský portfolio jako o Michala. A Michal se potom vlastně v tomhle samovolně osamostatnil, protože dělal tu práci už natolik jako sebejistě a odváděl super výsledky, že vlastně už si to řídí po svý ose a už mu hledáme vlastně druhýho juniora do řekněme jeho mikrotýmu a snažíme se vlastně tu jeho kompetenci respektive tu kompetenci, která už je postavená čistě na něm, zase jako rozšířit mezi širší strukturu nějak. Super. Super. Já tady můžu jenom nazdílet pro posluchače, že tohoto byl takový hezký moment jako telepatie nebo nějakého sladění, kdy kluci neviděli tyhle ty otázky nebo ten scénář, který mám na dnešek připravený. A tady ta otázka přesně měla teď začínat. Honzo, ty jsi byl u toho, můžeš to doplnit, tak to bylo fajn, jak jsi do toho jak do toho vstoupil, aniž bych se musela zeptat, takže děkuju. Podobná telepatie byla, když jsme si mohli dopřát ten luxus, že jsme s Františkem chodili na klientský meetingy jako vždycky oba, nebo v rámci různých jako námluv s novýma zakázkama. A jednou jsme přišli k nějakému klientovi, už nevím přesně, kdo to byl. A bylo to taková jako
řekněme, rozšafnější nálada a se na nás tak jako podíval, na dva mladý jako hujery v dobrém slova smyslu a zeptal se, a vy jste jako co, jako bráchové nebo to? A my opravdu s Františkem se známe od nějakých 4 let prostě a hroznou dobu a takže umíme si de facto číst myšlenky, nebo v tu dobu, kdy jsme jeli fakt hodně jako v tandemu, tak fakt jsme si viděli do hlav a bylo to jako hodně vtipný. A myslím si, že docela úderný a že jsme hodně věcí na tom jako docela dobře jako byli schopni urvat. Já bych možná k tomu ještě doplnil, že ten jako rychlej růst a rychlej proces učení je u nás daný i tím, že máme fakt jako špičkový klienty, který přinášejí sebou ty výzvy a možnost si jako vyzkoušet cokoliv. Já právě, když jsem nastupoval před těma 3 lety, tak jsem naskočil rovnou právě do zakázky Lime. A to třeba byla pro mě jako obrovská škola, protože to byl rovnou mezinárodní klient. Krizovka jak blázen. Klient, který byl totálně jako pod palbou novinářů. Bylo tam spoustu jako reaktivní komunikace, spoustu krizí. Prostě jsme museli řešit věci jako různý proklamace městských zastupitelů a vypovězení memoranda a podobně. Zároveň to jako bleskově koordinovat přesně s nějakým jako evropským vedením. Byl tam velmi intenzivní kontakt tady právě s lokálním manažerem, se kterým jsme točili prostě jeden rozhovor za druhým, včetně třeba DVTV, včetně nějakých jako ostrých rozhovorů. A to mě na tom jako hodně naučilo a tím, jak jsem postupně získával jako velkou v tom důvěru, tak to mě to hrozně posunulo. A to samý, a třeba to Dodo, to je taky jako projekt, který sebou nese obrovský jako výzvy a ponaučení. Je tam prostě obrovský růst, obrovská mediální pozornost, takže samozřejmě Lime pak vystřídal postupně Uber, to je zase úplně jiná zkušenost, ale myslím si, že ta velikost a důležitost těch klientů jako ohromně ten start v té profesi jako usnadňuje. A určitě, tak to můžu potvrdit i z těch svých minulých působišť, že jako čím je ta značka silnější a čím má větší jako dopad a vliv, tak i vlastně ten PR-ista třeba u těch médií je vnímaný samozřejmě úplně jinak. Tak pojďme určitě ještě vlastně zkonkretizovat a udělat takovou jako pozvánku, nabídku, koho konkrétně teda vlastně hledáme. Jestli Michal, začneme u tebe. Fajn lidi hledám. Jo, tak hledáme primárně někoho, kdo to s touhletou profesí myslí vážně, chce si ji zkusit a učit se za pochodu. Mm-hmm. Někoho, kdo je pracovitý a má nějakou osobní zodpovědnost, protože s tou samostatností a důvěrou, kterou tady každý jako člen týmu má, tak se samozřejmě pojí i nějaká zodpovědnost za odvedený výsledek. Což neznamená, že jedeme jako výkonnostně, že všechno měříme a tavíme lidi, ale rádi vidíme tu snahu. No. A takže je to vlastně pro lidi, kteří mají už třeba něco odpracováno, nebo to můžou být opravdu úplní začátečníci v oboru? Určitě to můžou být i začátečníci, ale samozřejmě velkou výhodou je nějaká jednak vášeň pro ty obory, kterým se věnujeme, protože jako základním kamenem té práce je nějak se jako orientovat nebo se umět zorientovat v tom oboru, který řešíme. A pak určitě i nějaký jako vztah obecně ke komunikaci a tomu mediálnímu prostředí. Takže vtipná historka. Měli jsme jednou jako uchazečku na stáž, který jsme se ptali, co ráda jako čte za média. A ona řekla, že jako většinou se dozvídá novinky jenom z Instagramu, ale že občas zavítá i na iDnes. Takže tomu se ideálně vyhnout. Dobře. Já jsem to chtěla jako ve vší vážnosti navázat ještě druhou otázkou. Asi. Tenhle rozhovor nemá být vážný. Myslím, že už tak my jsme žádný bubáci. My pak jsme vážní u těch pohovorů a musíme to naředit nějak. OK, takže vlastně k Michalovi je to juniorská pozice, která musí mít vášeň pro obor, ale
A zkušenosti nejsou potřeba. Michal, když tak nazdílí své cené rady a know-how a provede tady džunglí. A možná to nemusí ani být jako už hotová vášeň pro obor, ale ochota tu vášeň získat. Ochota se rozvášnit. Ano, přesně. Dobrý. Tak ale teď bychom chtěli uklidit i ty introverty, kteří to třeba poslouchají a mají pocit, že tu vášeň umí dávat najevo, tak i oni samozřejmě jako, aby tady měli své místo, je to tak. Jo, tak ta vášeň může být určitě vnitřní. Super, tomu jsem mířila, že protože teď mi přišlo, že za poslední 3 minuty jsme to řekli tak 100krát to slovo, tak bych se úplně bála, že jsme někoho třeba vyděsili. Tak jo. Tak Honzo, teď jsem zvědavá, jak tohle to doplníš ty se svojí nabídkou, aby to bylo podobně jako atraktivní. Hele, a senior, kterýho hledáme, tak jednak asi by tam měla nějakým způsobem jako cvaknout dohromady nějaká chemie v rámci toho pohledu na tu profesi, jakým způsobem prostě to děláme my v tomhle. A řekněme ochota přijmout ty standardy, kterými tady máme. Na druhou stranu ty standardy jsou nějak jako definovaný, ale ten prostor pro tu práci, jak se jako v ní realizovat, tak ty mantinely jsou naopak zase jako hodně široký. Takže někoho, nechci říkat prostě klišé typu out of box a tak dále, ale spíš někdo, kdo je spolehlivý, kdo má určitě jako silný ownership, a kdo je schopný určitě jako hledat si vlastní cestu k realizaci prostě těch daných úkolů. Určitě někdo, kdo je schopen si vytvářet i sám pro sebe jako zadání, ať už jako lehká, tak i jako klidně náročná, protože často si nás klienti najímají, protože tomu oboru třeba ne úplně dostatečně jako, nechci říkat rozumí, nechci říkat, to jako, že to, prostě. Buď na to nemají kapacity, nebo spíš to chtějí svěřit prostě nějakému specializovanému partnerovi a chtějí prostě přesně se zaměřovat na svůj core business. A v tomhle my opravdu často až jako v roli nějakého interního člověka jim tam jako dovytváříme strategie, ať už komunikační, často jim klidně saháme prostě do napozicování produktů, do brandu, občas i do biznesu a tak dále. Takže v tomhle určitě, pokud je tam i nějaká jako ambice nebejte jenom jako exekutivec, ale i jako silný konzultant a vlastně partner a bejte ten jako PR buddy na telefonu, tak to je určitě jako výhoda. A ten člověk nebo ta pozice u nás v agentuře by měla být následně i jako o tom, že přesně bychom se dostali do fáze, že ten člověk získá nějaký určitý portfolio klientů, který si v tomhle bude samozřejmě v rámci přesně těch agenturních standardů a nějaký jako double check supervize v tomhle a obhospodářovat sám v momentě, kdy to bude fungovat, tak přesně můžeme se dostat do fáze i toho, že bude mít pod sebou opět nějaký jako juniorní kolegy a tím vlastně se můžeme nějakým způsobem jako rozvětvit jako portfolio klientů a nějak zase jako dostat se do nějaké jako větší škály. Zase nechcem úplně jako se přerůst jako agentura, respektive nechceme přerůst naší filozofii, spíš jako víc ne butikový, ale nějaký jako agošky, která dělá fakt jako v rámci intenzivního styku s tím klientem a konzultací. Ale určitě je tady pořád prostor pro to nějak ještě jako vyrůst, jako agentura. Super, tak to nevím, jestli jsem byl srozumitelný, tak pardon. Prostě ale bylo to vyčerpávající. Nevím, jestli tak to není úplně dobrý. Ne, jako někoho samostatného, komu to prostě pálí a bude stejný kámoš jako my. Tak, to byl podle mě krásný závěr. Kluci, vám moc děkuju. Přátelé PR-isti, pro vás, kteří nás posloucháte nebo se nás díváte, tak tohle byla pozvánka do zákulisí toho, jak tady u nás v Jugoslávský 12 fungujeme. Já moc děkuju klukům a já se s vámi budu těšit třeba na nějaký seznamovací kafe během pohovorů. Odkaz na volný pozici najdete pod videem. A co takhle děláte? Že? Ano, přesně. No a takže už je to jenom na vás, my se budeme jenom těšit. Hezký den. Díky, hezký víkend. Díky moc. Puška siren.
tady vidět jsem tlesknutím. A je to. Hej. Ne, ještě ne. Teď. Dobrý. No, tak Míšo, zaspívej jingle a pojď na to. Tralala. Xylofonek by se měl mít firemní. Ano, takový ten. Jo, to je xylofon, ne triangle, ano. To dáme nějaký hezký making of, ne, ještě na tý hej, rs. A ti nevím, jestli by nebyla kontraproduktivní. Ne. Ne?